Zdravím z Snužky na Pohance. Takže Pohanka nás zachránila asi u 40-50 včelstev. Víc už sem nemám sílu výjist. Dalších 170 včelstev čeká na vrchu na Medovici, na Drahanské vrchovině. Dalších, dejme tomu, 50-70 včelstev máme na Slunečnicích. Tam nějaký nektar sbíráme, pil. Něco čekáme, dalších 100-150 včelstev v Ždánickém lese, ve kterýma se nejezdí. Takže de facto prostě velký oči, velký hlad, ale realita, držme se na zemi. Zkrátka, když vám sdělím na videích, že bylo zagátu tolik a tolik kilo, předtím bylo z řepky tolik a tolik kilo, pak byla malina tolik a tolik kilo, pak tady máme, tady bude z té pohanky, bude opravdu 25, ne-li 30 kilo, no tak to nemůžeme sečítat, protože jako všechny včele na pohance nejsou, jo, všechny včely na agátu nebyly, bylo jich tam 80-100, jo, byli krásný, udělali agát a ty ostatní byli na té hoštice a tak dál a tak dál. Dneska jsem v klobouku v bluze jsme tu všichni dneska, protože žerou hovada. To je první věc, je pod deštěm, jako kdyby pod oblakama, hnoje vyváží a tak dál. No a jsem potom i v klobouku dneska, protože dáváme ekopol. Prosím vás, jak začnete vytahovat na tom stanovišti ekopol, okamžitě prostě začnou být dotěrný na ty ruce, jo, nelíbí se jim to, jak jsem uvedl, mám z toho radost. Co tady dělám například, když čekám dlouhou, opravdu tady to pokvete do konce srpna. Takže je to pomalá snužka, je to čtvrtkilová, půlkilová, někdy po kilečku, někdy míň, někdy víc. Tudíž vlastně na ty srpnový zejména, řekněme, a tady bude ta srpnová snužka, je to jistá snužka celkem, takže na tu srpnovou snužku, co tady dělám? Za A stahuji, a to všude, i na těch ostatních stanovištích, a měli jste to z úpatí Ždánického lesa, kde také čekám vlastně s vloženými ekopoly na snužku pozdní medovicovou, melecitózu a tak dále a tak dále. Tak tady vlastně to samé z těch, třeba tady jsou na čtyřech, jo, tak vydělávám ty mezistěny. Takže tady, když vidíte, já mám většinou druhou, takže prostě ty mezistěny vyhodím bokem, a je vyřízeno. Jo? Doplnil jsem tady sběrný medníky, ty pořád tahnu, dělám pořád tu samou práci, to znamená, že v plodišti vyměňuji jeden černý plást a dávám ho nahoru. Tady, jak jsem uvedl na té pohance, na tu srpnou snužku, vydělávám mřížku, ale pod ten sběrný medník tu mřížku dát musíte. Vidíte tady krásně, je tam dřevěná, kovová mřížka v dřevěným rámu, takže je krásně vidět, že je to sběrný čerstvý medník, jo, kde jsou otevřený rámky spodem a to nemůžu nechat nad mřížkou někde, jo, na vysokých plástech, to nejde. Takže odděláváme si bokem, jo, je to pěkně rozestavený, je v tom po pěti kilečcích. Jo, fakt jako pěkný. Vydloubneme mřížku, jo, normálně to dávám zase vedle, ale teďka jsem si sem dal ten sběrný medník, tak to hold musím přežít jinak, zase jsou protivní. A ejhle, co tady vidíme? Vidíme tady něco o čem bude řeč na kurze. Takže natočil jsem pár videí, proč je tady tahle konstelace, je to nízký rámeček tady uprostřed, vedle dvě mezistěny byly přidány, proč se tak dělo, jak se tak dělo, co to znamená všechno, to všechno budete mít potom na kurzech. To je pro ty, co přijedou na kurzy, tak ti budou mít opravdu jako špičkový protirojový opatření a tak dál. Jo, přímo natočený videa, který jste neviděli na YouTube, který budou pouze pro kurzisty. Takže tady není co vysvětlovat, dáme dva ekopoly, podej Stando, dva ekopoly.
že přece jenom je to včelstvo menší a klidně tady bych si troufl, jo, bez problému bych si tady troufl dát dvě mezi stěny, jo, ať jsou na čtyřech, jo. Takže klidně si sem dáme z druhé strany, v žádným případě do prostřed, jo, jak by možná někdo chtěl, tak já ne, jo. Takže si dám mezi stěny dvě z boků, zprava, zleva, jo, protože to tak je. Tady je potřeba je podpořit těstem, protože přece jenom mají tu stavbu velikánskou před sebou a vidíte, že z bedníku vydělávám ty mezi stěny, ale tady do plodiska jsem dal dvě, takže je podpoříme třeba nějakým těstem tady tyhle sty, aby nám zkrátka dobře stavěli ty dvě velký mezi stěny. Jo. Tak a půjdeme na další, což znamená, že vezmu tady tento nádstavek, jo, a vidím zase, jak bylo i minule, jedna mezistěna, druhá mezistěna pryč, tady tu ukraje necháme a použijeme... Použijeme tady ty nádstavky, co jsem si odložil vedle, tak je vlastně použijeme na doplnění. Bříška pryč, pěkně zanešený, kdo chce pozbírá propolis. Já mám dneska moc ostrý rozpěrák na to. Tohle dáme pryč, takovýhle prostě, vidíte, že se jim nebudou líbit, jo. Tohle je ta samá souš po dvou, třech letech. Tady nebylo plodovaný. Tady taky nebylo plodovaný. Ale už za dva, tři roky to zhnědlo, vytvrdilo se to dílo a už je bez problémů použitelné v mednících. Takže všichni, co připomínkují, že vytáčení mezistěn je hrozný, tak ano, prvním rokem vošajstli pomalu, opatrně, ale jakmile už jsou ty plásty starší, 2-3 roky, jo, tento taky vyděláme, tak prostě a jednoduše to už je ta nahnědlá souš od barví a všeho od medu, takže ta už potom bez problému může být v medníku přijímaná krásně těma včelama. Máme další, zase jednu mezistěnu, která vidíte, že je netklá. Tak a tady máme další, ale ta mezistěna byla níž. Jo, vidíte, že byla úplně nízko a už na ní začínají stavět, protože přece jenom je tu plno. Jo, a tady tuhle mezistěnu mají dokonce vystavěnou. Jo. Vystavěnou, zanešenou, krásný, tmavý, pohankovo, lipovo, spadkovej med, jo? Řekněme tomu taková směska, jo? Takže necháme jim to tady, podej jeden rámeček, Stando, tady jsou už na třech, takže tady už nebudeme dávat čtvrtej, jsou realista, kdyby donesli ty tři nízký nádstavky naplno, tak klidně sem přijedu a dám jim další tři, jako vůbec mě to nevadí. Tak, bříška ven. No a zase to samé. No, tady je klasické plodové hnízdo. Jo, a tady teda jako ta matka už, jako ono to jde to kladení dolů, jo. Jde to kladení dolů, jo. Ale tady se mně moc to jako nelíbí. Už je to moc medový. Toto už je znakem toho, že tady ta matka není zrovna nejlepší. Takhle by to vypadat určitě nemělo, byť teda medu na vrchu bylo dost. Tak zkusíme ji najít, ale napíšeme jim to. I když ji nenajdeme, napíšeme jim to matka na výměnu. Oni krásně v tom optimalizovaném plodišti krásně řeknou, jsem slabá, nestačím na to. No, protože se optimalizuje na kladení matky.
Tak tady dneska asi nebudeme mít štěstí. Musíme ještě jednu prohlídku. Vidíte, že to jde velmi, velmi rychle. Tady třeba mají pěkný ten plát, ale pořád už to není ono. Není to ono. No, není to ano, tady je žlutá. Takže zabijíme. Stando matku. Jo, takže matka jde pryč. Jdeme starý plás černý, tenhle ten. Ani ho nemusím otřepávat. Matka tam není, že jo? Takže ho vezmu, dám ho do sběrného medníku. Jo, a sběrný medník už můžu zavřít. Jo, takže máme dalších 8. Nedávám si to plný. Jo, minus 2 komorovačky. Takže na 8 plástů. Jo, krásný. Jo, zavřu. Tady už taky zavřu. Jo, takže takhle. Gelitek, pak se dávají plechy a kameny. Najdeme si rámek. Plást správně. S vybíhajícím plodem. Což je tady. Tady. To spíš tady tento byl. Tak tady. Tady tento. Je s vybíhajícím plodem. Jo, toto je vybíhající plod. Jo. Toto je vybíhající plod v detailu. Jo. Toto je vybíhající plod. Jo. Takže matka. Poklopka. Jo, vypustím. Chvíličku to trvá, jak říkám, to vypouštění je to nejrizikovější. Kdo by se bál, měli jste to na YouTube, tak byste tam tu klícku otevřeli a zavřeli. Jo, tu klícku byste zavřeli. Jo, vlítla nám tady cizí včela, to nejsou rád. Tak, matka je tady v rožku, jo, posuneme to i k těm zásobám. Jo, tímto způsobem, klícka pryč. Jo, takže matka nějak dozadu. Jsou na čtyřech. Správně i tenhle ten by se měl vyhodit. Půjdou jenom na čtyři, protože tento už není opravdu, tento je k ničemu. Ten už začneme dávat do dalšího sběrného medníku. Mezi stěnu jednu. A zase dáme tři už, že přece jenom je tady víc těch nástavků. To včelstvo už tady má ty tři plodový, dejme tomu. Jo, takže takhle, jinak u toho ekopolu, jak jsem uvedl, byť to nebylo v návodu nějak přesně specifikováno, tak jsem uzavřel podsítový vložky. Jo, uzavřel. Jo, takže tímto způsobem výměna matky, den ze dne, zrovna dneska jsme vypouštěli s Romanem jiným stanovišti, kde byly přidaný matky poklopkama a opravdu to vypadá. Podle počítání byl tam otevřený plod, první buňka zavíčkovaná, to znamená 9 dní. Matka tam byla přidaná 2. července, dneska máte přesně 17., takže 17 minus 9 je 8. Než začala klást, tak dejme tomu den 2, takže nějakýho 6., takže nějaký 4-5 dní trvalo, než z té klícky uvědli, než to objedli. A za těch 5 dní si získala tolik volebních hlasů, že v tom včelstvu zvítězila. Takže tím, že se jí vylíhly ty dělnice tam, začali se o ní starat, tam dokonce bývá už zavíčkovaný plod pod tou poklopkou, když ji oddělávám, krásně, protože ona tam může začít klást, tudíž je pro ty včely stokrát atraktivnější plně kladoucí matka, nemůžou k ní, dokud jsou nasraný, a pak si to rozmyslej. Takže proto já jsem vyzkoušel opravdu spoustu klíckových, takových, s odkladem, toto, všecko to funguje, já to respektuji. Ale já musím přijít naraz. Já prostě nemůžu sem jet, byť je to jenom 20 km od domova, nemůžu sem jet znova za 3-4 dní, pak tam jít za 5 dní, tamto, ne. Takže já přidávám, vyměňuji matky pomocí poklopek. Takže to jsme si udělali letos o těch matkách. Znova je ekopol, jinak jsme tady na tomto stanovišti, máme 3 látky, do 2-3 úlů jsem si dal pokusně, nelze teďka vkládat, když je snužka, gabon, flum,
ale dal jsem si jako kontrolní. Do tří včelstev jako kontrolní, Gabon Flum a dal jsem si a pivar, taky do tří včelstev. Abych to porovnal s tím zbytkem toho ekopolu, vy se ptáte, zrovna dneska ráno zase Gabriel, zdravím ho do Hradiště, se ptal, kolik padá. Já jsem nervózní, mně nic nepadá. Mně po těch formidolech 81, loni, při stejné aplikaci, padalo 5, 10, 15, 20, 40, nejhorší stanoviště k 80. Letos já mám problém ty roztoče najít. Já jsem na nule, na dvou, na tří, na pěti. Ale slyšel jsem, že i jinde je ta dobrá situace, proto nechci říkat a tvrdit po jednom roce bez kontrolních včelstev, že ta situace je díky půlročnímu klickování lepší. Byť jsem o tom přesvědčen a varoázu jsem viděl pouze na dvou stanovištích. Jo? A to na těch, kde jsem neměl matky celozimně klickovány. Jo? To bylo u rodičů a bylo to dole na Hustopečku. Jo? Kde nebyli celý rok. Tak tam jsem zahlídl teda varoázu. Dneska tam kluci dávají ekopol, takže prostě zase nečekáme nikde na to, až někdo něco nahlásí, někdo mi dodá léčivo, někdo se o mě postará. Vy jste, my jsme, já jsem chovatel včel a zodpovídám za zdraví svého zvířete. Žádný důvěrník, žádná organizace, žádný mě nemůže zodpovídat a říkat, teď vezmi tuhle pilulku, teď vezmi tuhle pilulku, teď udělej tady tohle. To je špatný systém, protože absolutně nerespektuje znalosti, nákazovou situaci, kde jsou monitoringy, kde je to, co ten ekopol je. To je zase pro mě plošnej monitoring. Jenom si ho kontroluju, na jaké úrovni je vůči třeba podání toho flumetrinu. Jo, takže když mě flumetrin tady ukáže 20 a ekopol 2, tak vím, že je to 1:10. Jednoduchá matematika. A musím si říct, tak fajn, z ekopolu mě padají 2-3 roztočí za ten stejný časový úsek, nebo 5, nebo a tak dále. Porovnávám pořád porovnatelné, jednu orientaci, jedno stanoviště, jedna snužka a tak dále. A teď zjistím, fajn, tady 2-3, ale odpovídá to 20 po gabonu. Co je dneska 20 kusů po gabonu? Dávali jsme včera Ždánický les uvnitř, kde jsme měli stanoviště, ze kterých jsme dělali oddělky, takže jsme tam dávali gabon do těch včelstev a opravdu 0, 5, 10, 15. Víc jsme se nedostali. Na 17. 20. červenec 10, 20 roztočů po tvrdé chemii. Super, super. Učím se to tak, abych to zkoušel, jo, a nechci ji tam dávat. Letos opravdu se snažím si srovnat a skalibrovat vlastně ta léčiva na ty moje znalosti. Protože já vím, že po formidolu 80 vím, že jakmile bude 20 a víc, i po ekopolu, kdybych měl 20 a víc, jo, tak prst na vrch. Jak dlouho tu můžeš být, kolik tam toho ve skutečnosti je, co tam bude a tak dál. U gabonu, jakmile by se ukázala nějaká 50, 100, tak už to znamená, že de facto za dva dny je skoro, říká se 80%, 60 spadne z těch, co jsou na včelách za ty první dva dny. Takže dejme tomu, když by spadlo 50, tak je to 80% z těch, kdyby 60 a tak dál, tak je tam nějakých 80%, 80 kusů celkem na včelách a asi 2-3x tolik je jich dohromady v tomhle. Dělám velký ty násobky. Takže de facto nějakých 3x8, 24, 240, 200 kusů. To je tak na hraně. Jo, jestli nechat ve snužce a nic nedělat. Takže určitě, když by mě tady tyhle spady začaly, tak co dělat? Když by mě potom formidolu 81 spadly ty desítky už. Jo? No dát ho znova, když chci na té snužce být. A nebo říct, tak hele, snužka nebude, synku. Je potřeba vydělat plot, máš napadení veliký. Kdo by měl opravdu těch 50 a víc, 40, 50 a víc, po těch formidolech, po tady těch kyselinách a podobně, už bych já osobně si netroufl ta včelstva nechat ve snužce. Jo, už bych se staral o to, jak to ukončit, jak tam dát tvrdou chemii, jak prostě
Přemíz nám je zjištěný, jo? Oddělat čekenifikovaný plod, zabráním rozjezdu viróz. Protože samozřejmě bavíme se o strašně nízkých číslech. 5, 1002, taky znám. Když jsem dělal prodol křížový pokusy, 3500 průměr. Před 10-15 lety Bohuž Matuš u mě dělal. Zdravím ho taky. Bez problému všechno přežilo. Dneska v kombinaci s těma virózama, s tou nosemou, s tím zvápenatěním, který se všude rozjíždí po celé republice, už těch zpráv konečně je víc, já to vím od loňska, ale letos už znám spousty včelařů, kteří prostě ty larvičky divný, to nemusí být sypání na podložce, to už je katastrofa. Ale už předtím jsou ty larvičky takový divný, krásně to bylo na přednáškách v zimě na YouTube, takže se podívejte u jiných, teda přednášející, opravdu ta suma potom všeho znamená, že stačí pak 500 tisíc roztočů a včelstva kolabují. Dneska to není jenom vlastně varroáza, dneska je to VVK, varroa virus komplex. Jo? O tom se dneska učí v Německu, o tom se dneska učí v západní Evropě a i my vlastně chápeme, že de facto léčit se musí teď včelstva na tu zimní generaci ošetřovat, ta nám začne za ten týden, 2, 3, 4 vznikat, ta musí být čistá, prostá, to, že pak sundám na podzim dalších 500 roztočů a v měli mám nulu, mě je úplně na hovno, on to řeknu úplně upřímně, nějaká nula v měli je mi úplně na hovno, když jsem tam měl v letě, když mě vznikala zimní generace, stovky a tisíce roztočů, ta generace je pokousaná, infikovaná, virózní, pak, že sundám ty pasořity, polovsky řečeno, nebo tu varoázu, mě úplně na nic. Když mám krátkověký včely a oni se v říjnu zbalijou a já se tvářím, že jsem dobrý včelař a že to soused a tamto a tamto. Sledoval jsi? Měl jsi tam ekopoli, měl jsi tam formidely 81, měl jsi tam nějaký odpařovače. Co jsi dělal? Počítal z roztoče? U dítěte v nemocnici taky neřeknou, je, ono je nemocný, ono tady jako něco mu bylo, ono umřelo. Měřili teplotu, udělali rozbory. Teď se chovujeme jako ke zvířeti, k těm včelám. Takže to je můj apel, dělejte něco, znejte situaci, monitorujte a podle toho vyvozujte další léčebné postupy. Jste vlastníky zvířat, tak se do toho obujte, začněte se vzdělávat, jinak vám umírají vlastní zvířata neboli vlastní děti. Zdravím vás!